Hele, přidám se rada na, do grupáče, nebo já nevím, já mám vlastní, je to takové spurné, no, Ideka. Taky si dám fialové vlasy a normálně budu mít 1000 lidí. Miško, Miško, chceš mít 3000 lidí na streamu? Daj. Daj si růžový vlásky a vousky. Budeš to píč, Blade. Mě udělal slepička. Zajímá. Jsi pana, ne, štír. Sypanic? Ne, jsem štír. No, protože že to byla otázka na Blade. Co? Jo, tak ten je, to se nemusíte ptát jeho, stačí mě. Já ti najebu hlavu. Jo? No, a kam ty, hrdina? Kam? No. Prosím, najeb mi. To by se mi mohlo ještě... to by se mi ještě mohlo začít líbit. Ten smog nepoznáte, ani já. Jaké si znamení pana? No, dobrý smog. Nice, já jsem tak dobrá! Ani ne. Já tiež. Teď se tam zapli emoticons. Hej, vypněte to. Vypněte to. Halo, vypněte to. Tak to vypni. Co? Birde, ty retarde. Vypni to. Vypni to. Jo, vypni to. Vypni to. Vypni to, než vypni přijdu to. A najebu ti. Stejně... Nejlepší, na co nezapomenu, když jsme umřeli, já Miško koloval a říkal, že no tady je jeden a pak jeden v apartech má vypo. Dobře, to od třetího jsem si vymyslel. Jím za těm obladingu. Jako jednu sekundu. Masturbuješ třikrát denně. Já sedím. Já raz, od rána do večera. A Týnko, co ty? Já na tvojíma streamu vždycky, když to zapneš. Hej, a je to záznam. Já vidím bílo, to mám ráda, ale ne tuhle situaci. Vicky, zober mi vipo. Kde? Nalevo. Dole, tady je tam, jak se zaskakuje. Ne, ale ještě tam je jedno. Napravo tam. Tam. To již na ně, děkuji. Zlatáci. A teraz ho ještě zachraň. Dobrý. Děkuji. Hej, docela tam máš dobrý moderátor, no. Kde? Docela to banujou. Ale jako kdo co? Tak tady streamou dva lidi, tak řekni asi jako u koho. To nebyl můj flash. No a tak když si píče a nebanuješ, tak co děláš jako, řekni mi. Co jako... Fakt jsi úplně retardovaná, co si myslíš jako, že budeš dát CS-ko? To nebyl můj flash. Bogo. Zlongu, vipo, zlongu, na Ačku, long vipo. Dead. Tam najlepší. Nice. Dobrá prejce, Vlade. Vlade? Blade. Blablabla. Já bych to vyhrál, kdybych... Oh, já bych to vyhrál, kdybych... Kdyby si nebol debil, tak by si to vyhrál. Drop mě tam. Já hodím je. Je to ženská. Drop mě tam. Dáš mi? Dám ti. Tinka si bombová. Ale Tinku nikdo nechce. Nechceš sex? Klidně. Bože můj, to tam fakt nemám žádnýho moda Windy, jako co děláš, si tam mastíš péro, nebo jako jsem co? Myslel, že jsou to je zase info do kamen. Zezadu, kurva. Tak asi tam, kde byla ta lagnutá slepice, no, ne? No, takovým taky víš, kde je lagnutá slepice, no. Že to nebaví s Kalachem. Tak když jsi retard? Jo, jasně, zezadu. Příště budu vědět, že jde tam. Tak asi víš, jak to mám ráda, ne? Slepice furt mele o slepice. Zabij se, Blade. Ne, to se neřekl já do piče. Pěkný spray, Viktorko. Jo, já jsem ho včera kupovala v Hornbachu a natírala jsem s tím stěnu, s tím sprayem. Haló, já chci drop. Tak už máš na kaky slepasí? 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 Tak se nerozčiluj. Ty retard jebnutý. Budu tam jako Bladeová faninka číslo jedna. Bude rozkuřovačka týmu Erines.
Bloody, na jakém hraješ účtu? Na Smurfu, protože tady Viktorka není schopná udělat si globála. Jo. Ano, ona je schopná udělat globála. Já mu se to platím měnou, která se jmenuje sex. Pusu, pusu, Miško, pusu. Pusu. Fuck off. Ha. Ha. Tak čo chceš, dávala si mi pusy, no tak trošičku biela vyletela. Já si teď tu čekám, si tady vole, Miško má první pusa. Miško je asi teplej. Miško to trtí. Bacha, bacha, ten blind spot. To, že mi ho Blade ofajčil, neznamená, že já jsem teplý. Ach ty ženský, jen chy chy chy, ha ha ho ho ho. Ty a taky. Dobre, to bol eagle. Blej tam má nejaký opičí záchvat, nebo jako, co sa tam snaží napodobiť? To znelo ako riadne kvalitná masturbace. Beď, komu s tom nájdeme hrať. Ja budu hrať takhle, co vy na to.